úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou utajovaných katastrof. Jako byla ta Kyštymská, která se odehrála v přísně utajovaném jaderném závodu Majak v rámci sovětského programu vývoje jaderných zbraní. Roku 1957 v jedné z nádrží s radioaktivním materiálem selhal chladící systém a došlo k explozi, kterou nezadržela ani 160-tunová vrstva betonu nad nádrží. Radioaktivita se dostala do okruhu 20 000 km čtverečních s 270-tisícovou populací. Sovětská vláda s tím ale nic nedělala a lidé tak umírali na ozáření. Nedělinovou katastrofou je označován výbuch tajné vojenské balistické rakety R-16, který se odehrál v roce 1960 na kosmodromu Bajkonur. V připravené raketě došlo k nechtěnému zážehu motorů, které propálily nádrže s palivem, v důsledku čehož došlo k mohutné explozi a požáru. S počtem 78 obětí se jedná o nejhorší katastrofu v dějinách vývoje raketové techniky. Stovky obětí si vyžádala i havárie v jaderném zařízení na západě pobřeží Velké Británie v roce 1957. Dodnes nejhorší britská jaderná katastrofa byla zapříčiněna žhavícími tyčemi, které vlivem nepozornosti obsluhy způsobily obrovský požár. Tutlání britské vlády se podepsalo nejen na mnoha obětech, ale i na pokračování v podobě radioaktivního mraku nad Evropou. Bhopalská katastrofa je největší známá průmyslová havárie v historii. Udála se z 2. na 3. prosince 1984 v indickém městě Bhopal, a to v továrně na výrobu pesticidů. Za obrovský únik mohly nižší kapacity pro skladování chemikálií. Kvůli špatnému stavu systému selhal ventil u přetlakové nádrže a zhruba 40 tun plynu uniklo. Během 3 dnů po havárii zemřelo v okolí přibližně 8 000 lidí. Další tisíce následovaly později. Celkový počet zasažených se vyšplhal k 500 000. Chybět by tu neměla ani ta nejznámější jaderná katastrofa v Černobylu. I ta totiž byla po dlouhou dobu utajovaná. O závažnosti expoze jednoho z reaktorů se lidé nedozvěděli ani 4 dny po katastrofě, kdy vesele pochodovali v podstatě kontaminované prvomájové manifestaci. Radioaktivní mrak se přitom rychle rozšířil po celé severní polokouli. Tak co by byla ta nejhorší katastrofa pro vás? Komenty, lajky a odběry se zvonkem sem a zase pozítří. Adios amigos, čus!